nejtěžší je na tom, když začínáš a neumíš skoro nic. Eliška Bérová se po vzoru své maminky a sestry rozhodla začít se hrou na kytaru. Po dvou letech už její pokročil natolik, že mohla zahrát při koncertě pro mateřské školy. Zabavit děti z mateřských školek a hrát jim, aby si vybrali nějaký nástroj, který by je mohl bavit. Měl jsem předvíst školkám nástroje hudební, konkrétně bicí, na který hraju já, aby viděli, jak to hraje a aby se mohli přihlásit do té zušky. Mezi ty, kteří si vybrali svůj ideální hudební nástroj a představili ho na pódiu, patřil i Tonda s Julkou. Hrál jsem se svojí ségrou a hrál jsem anglickou písničku od Queenu, I'll Wanna Bite the Dust. Nejvíc mě na tom baví asi to, že to dělá velký rachot. Koncert, který si připravila základní umělecká škola Štítí pro malé posluchače, měl dětem představit všechny hudební nástroje, které se na škole vyučují. V pondělí to pokračuje náborem, kdy školky k nám budou chodit a my si děti vždycky vezmeme po malých skupinkách a zkoušíme jejich nadání či talent, jak jsou na tom. Skupinky předškoláků se v pondělí 15. dubna dostavily postupně do budovy Zušky, kde se jim věnovali vyučující a s dětmi zpívali s klavírem i bez. Vytleskávali rytmus a seznamovali se s hudební naukou. A případně dostanou obálku, kde zveme rodiče, aby přišli na zápis, který se koná 20. až 24. května. Pokud máte jako rodič zájem se do Zušky podívat a zjistit, zda má dítko talent, neváhejte si domluvit individuální návštěvu. Veškeré informace k zápisu, včetně odkazu na stažení přihlášky, naleznete na webu zuš-štití.cz. Pro kabelovou televizi Štětí Renáta Valešová.